Sledujete Kopřivnický magazín. Pojďme se vydat na Kopřivnickou radnici, kde nás čeká další blok informací. Nejprve se budeme věnovat vašim dotazům. Pro vás, kteří zatím stále ještě nevíte, kam doručit svoje otázky, aby se dostali do správných rukou, je postup jednoduchý. Vaše otázky a připomínky zasílejte elektronickou poštou na adresu studio@ktk.cz nebo můžete doručit písemně do naší schránky u kontaktního místa nebo u obřadní síně. Nyní již dnešní otázky. Dnes starostu Jalůvku zastupuje Miroslav Kopečný. Pane místo starosto, cituji, slyšel jsem, že jste dostali dotaci na novou kotelnu. Kdy se začne stavět, kde bude stát a čím se bude topit? V listopadu loňského roku jsme obdrželo společnost Teplo Kopřivnice informaci, že máme schválenou dotaci ve výši 100 milionů korun na projekt centrální zásobování teplem v Kopřivnici. Ten projekt obsahuje dvě části, jednak je to modernizace tepelných sítí, včetně náhrady a vybudování objektových předávacích stanic. A druhá část toho projektu je výstavba nového tepelného zdroje na plyn. V současné době probíhá předávání podkladu administrátorovi dotace, což je Ministerstvo průmyslu a obchodu, a probíhá příprava výběrového řízení na dodavatele stavby. Chceme začít tedy co nejdříve, tak, že celý tento realizace projektu by měla být ukončena v prosinci roku 2013. Nový tepelný zdroj bude umístěn na pozemcích města za supermarketem Tesco. A druhý divák nám napsal, městské diskuzní fórum poslední dobou snížilo svou úroveň. Vypadá to, že tam píše jen pár osob. Nemyslíte, že již ztratilo svůj význam? Tak je pravda, že v poslední době se na diskuzní fóru objevují příspěvky za hranicí slušnosti a píší je v podstatě stále stejní lidé. Tito byli již upozorněni, aby respektovali pravidla diskuzního fóra, včetně zásad slušného chování. Nicméně, pokud se situace nezlepší, budeme opravdu muset přistoupit k nějakým účinnějším opatřením. Například na základě příkladu jiných měst budeme vyžadovat, aby se účastníci diskuzního fóra registrovali pod svým vlastním jménem a nepoužívali anonymní jména. Toto opatření však považujeme opravdu za krajní řešení a stále doufáme, že se v nejbližší době situace na diskuzním fóru upraví. Děkujeme za odpovědi. Další otázky jsou určeny tiskové mluvčí města Lucii Petříčkové. Vzhledem k velké zimě je nyní aktuální téma, jak správně topit. Jak na to? To se měli Kopřivničané dozvědět v závěru loňského roku. Akce však byla z důvodu státního smutku přesunuta. Známe již náhradní termín? Nový termín akce Jak správně topit byl stanoven na středu 15. února. Akce se uskuteční tak, jak bylo již v prosinci domluveno, v centru města před kulturním domem od 13 do 16 hodin. Na akci přijedou odborníci z Výzkumného energetického centra při Vysoké škole Báňské, postaví tam speciální aparaturu a na ní budou názorně předvádět, co a jakým způsobem lze správně spalovat v domácích topeništích. Kromě toho se mohou všichni příchozí těšit na řadu osvětových her a soutěží. Budou si moci vyzkoušet například měření teplot pomocí termokamer nebo měření škodlivin, které vycházejí z komínu, či rozdělávání ohně bez syrek. Půjde určitě o zábavnou, ale také poučnou akci, na které tímto diváky opětovně zvu. Jak již bylo na začátku řečeno, tato akce byla v prosinci zrušena z důvodu státního smutku kvůli úmrtí prvního českého prezidenta Václava Havla. Proto bych v této souvislosti také ráda tlumočila poděkování paní Dagmar Havlové, které je určeno všem Kopřivničanům, jež využili možnosti vyjádřit soustrast s úmrtím prezidenta prostřednictvím kondolenčních listin ve vestibulu Kopřivnické radnice. Vážený pane starosto, dovolte mi, abych vám a vaším prostřednictvím také všem občanům vašeho města ze srdce poděkovala za upřímné projevy soustrasti. Spontánní účast veřejnosti mě přesvědčila o tom, že myšlenkový svět, občanské postoje i politická rozhodnutí Václava Havla zůstávají hodnotou pevně spojenou s našimi novodobými dějinami. Hodnotou, kterou, jak věřím, nelze zapomenout, kterou nelze obejít a která dokáže v důležitých okamžicích silně zaznít. Bude-li to skutečně tak, považovala bych to za nejlepší ocenění jeho díla a jsem dojata tím, jak se občané vašeho města k němu přihlásili. Vaše Dagmar Havlová.
Já bych pouze pro úplnost uvedla, že kondolenční listiny ve vestibulu radnice podepsalo více než 300 kopřivničanů. A po reklamě vás čekají informace kulturní, sportovní a také host ve studiu.